Let's party! Ahoj, zdravíme vás od 50. dílu jubilejního Tupejch ran. Je to pro mě číslo, který jsem se ani nepředstavil. Co ty, Šimone? Pro mě je to teda taky hodně vysoký číslo a musím říct, že jsme to zvládli za docela krátkou dobu, je ne? Takový rok a něco, rok a půl skoro. To jde. To jde. Jak by řekl Pepe, jak ty vole, břemy. Břemy, no. Takže jestli vás bavíme pořád, tak můžete naběhnout na herohero.co, lomeno tupí hrany. A tam to známa oslavit tím, že nám dáte nějaký prachy. Přesně, přesně. Zároveň vás chceme taky poprosit, to už jsme dlouho nedělali, jestli nás neodebíráte na YouTube, tak nás odebírejte i tam, protože tím, že nás budete odebírat, tak se pak náš obsah dostane ještě dál. A velice daleko se taky dostal náš dnešní host. Lomeno hostka vlastně. Já nevím, jestli je hostka vůbec existující slovo. Já taky nevím. Každopádně. Myslím, že už jsme to zkoumali. Jo? Myslím, že už jsme to zkoumali, ale nepamatuju si výsledek toho zkoumání, takže prostě tady máme dneska tady je Téru Korábovou. Ahoj, Téro. Ahoj. Ahoj. Vítej. Tak se na to ťuknem, ne? Tak jo. Ahoj. Ahoj. Čau. Tupí hrany. Ahoj. Je podle mě dobrý, když jakoby nepijem všichni najednou, že furt jeden může mluvit. Chtěl jsem to říct tu chvíli, co jsme se všichni A tak nic jsem dělal, kanálího. Ale ty už jsi u nás jednou byla. Je to tak. Za tu dobu se to hodně událo. A my to vezmeme asi rovnou z ostra, že plno z našich heráků určitě i jiných vlastně posluchačů i neheráků zaregistrovalo, že jsme to tady dost promovali, že jsi byla na soutěži Superunknown z Level One. Tak bys nám to mohla trochu popsat, co to vlastně je. V Americe. V Americe. Za oceánem. Za velkou louží, přesně tak. Je to tak, byla jsem tam, je to vlastně teda akce pro super unknown lyžaře, jak z toho vychází. A pořádá to... Někoho hodně neznám. Hodně neznám. Super, úplně. Někdo říkal, někdo mi to říkal, někdo si to spletl a říkal, že to je... Jo, ty jedeš na to super unfamous, viď? Přesně. A pořádá to teda Level One, což je... lyžařská filmová produkce. A podle mě už to byl 19. ročník, myslím, že to byl. Už to je docela dlouho. Tam jsou vždycky ty XI. Já vždy jsme je na nějaký fotce ukazovali, já už se to nějak nepamatuju. A je to teda vlastně to, že tentokrát to bylo podle mě 140 lidí, se psalo v tom mailu, že poslalo video vlastně do Level One, mělo to být teda mít minutu a půl a minuta a půl nejlepšího lyžování toho daného lyžaře a pak vlastně vybírali 10 kluků a 5 holek, který potom odletěli do Ameriky. Tenhle rok se teda kodal v Mammoth Mountain, Kalifornii, a celý týden tam pro nás teda byl připravený, postavený park a měli jsme tam pro nás 5 filmařů, 1 fotografka. A vznikly z toho teda 4 nějaký recapy a na konci vlastně teda se vyhlašoval jedna holka, jeden kluk jako výherci, který vybírají vlastně ty sportovci. No a kdo to vyhrál teda nakonec? Tak plácím se po Řekni to. Vyhrál to Matt. Ten to zabil. A holky, kdo vyhrál holky? A já. Téra vyhrála holku. Já. Si myslím, že je fakt jako neuvěřitelný úspěch pro nejenom pro tebe, ale pro český freesking. No to doufám, no. A pro nás, celý no. Československý. My jsme to vyjezdili, že? Tak ty jsi tam taky byl, Já jsem tam... Přesně, ty jsi jenom čekal, kdy už to taky... Ty jsi mi tam vyšla tu cestičku. Ale to jsi nám to úplně krásně zrekapitulovala a v podstatě můžeme asi skončit. Tak to je super unknown a... Pak teda ještě... Jsem vysvědčená od Matyho, já jsem to zase psat. Ne, to vezmeme nějak po pořadě asi trochu, když ty jsi tam posílala to video, tak jaký jsi jako sama v sobě dávala vůbec šance, že reálný, že se tam dostaneš? Já vůbec nevím, protože co se týče holek, tak dřív vlastně tam dvě sezóny po sobě byly jenom jedny holky a to ještě k tomu se obě dvě pokaždý zranily hnedka předtím, takže se to neudálo. Pak vlastně byl covidový rok, takže tam byly jenom Američanky a Kanaďanky a těch tam byly asi 3 nebo 4 tam byly. A tenhle rok byl teda jako oficiální, že celosvětový ročník, a takže jsem vůbec nevěděla, co čekat, kdo tam bude posílat, kolik holek tam bude posílat. A, takže jako mám trochu přehled o tom, co se děje jako na takový tý
Já nevím, jak to nazvat. No, taky jako, že na takovýhle scéně jako trochu mám přehled, ale zároveň holky, který jsem si myslela, že by to tam poslali a měli by na to, tak to tam neposílali ani, takže nebo nad tím nepřemýšleli, nebo tak jsem vůbec nevěděla, co jako od toho čekat. Víš, kolik tam bylo holčičích třeba? Nevím, nevím. Neříkali, neptala jsem se, no. A koukala se třeba na ty, já nevím, ty Američanky, které se tam kvalifikovali ty dva roky zpátky, nebo rok zpátky, jakoby na jejich edity a zkoušela se to jakoby porovnávat s tím tvým lyžováním? Nebo... Ne, ani jsem to neskoušela, nebo tak já nevím, já jsem tam prostě použila do toho svého videa jako ty nejlepší záběry, co jsem měla a říkala jsem si, no tak... Buď to vyjde, nebo to nevyjde, nebo mám dobrý edit na Instagram. A co myslíš, že nakonec rozhodlo, že ses tam dostala? No, upřímně, asi jako streety to budou asi to hlavní, si myslím. A co mě teda hodně jako překvapilo, co bylo fakt hustý, že vlastně všechny ty holky, které se tam dostaly, i co se dostali, co tam vlastně byly v tom semifinále, protože tam vlastně se vybírala ještě jedna wildcard, tak tam všechny holky měly street. Což bylo hrozně super. Podle mě kromě jedné kroačové oblíbenkyně, tak tam všechny holky měly street. Což bylo hrozně super vidět. No a musím teda říct, že ty edity, co měly ty holky v tom semifinále, tak to byly jako na hodně podobném levelu, co byly ty holky ve finále. Mně přijde docela zajímavý, že z těch videí, jako co se tam lidi dostávají takhle jako dlouhodobě, tak jakože ten street je tak strašně jakoby tak velký game changer v tom, že se tam člověk dostane, ale přitom pak vlastně to lyžování tam není o street lyžování. Že no, takový... Něco mi přišlo, tak že vlastně tenhle rok se tam dostal i klučina z backcountry, že tam měl hodně záběrů. Nebo street lomeno backcountry. Že tam musí být něco navíc. A já, co jsem jako z toho vyrozuměla, i co jsme se jako bavili, že jo, ten týden se děje v parku, ale ten park je spíš street než normální park. No. Ale, no tak samozřejmě, jakože třeba vejška překážek a tak, ale zároveň potom ty vlastně ten výherce má, jako oni ti vlastně dají ty peníze, nebo ty peníze, co vyhraješ, ten voucher, tak oni ti je dají až potom, co ty jim představíš ten svůj filmový projekt a řekneš jim, na tohle chci peníze. A takže oni podle mě jim jde o to, aby potom na konci vznikl nějaký ten dobrý... film, edit, cokoliv. Aby jako vlastně člověk ukázal to, že ten street je schopný jezdit a pak ty peníze na to použije nějaký projekt, nejenom parkový. Tak v podstatě, když se na to podíváme, takže sice teď Level One už nenatáčí filmy, ale když dřív natáčeli, tak ten jako vítěz toho Supernounu, tak to byl vždycky někdo, kdo potom měl jakoby part v tom filmu. Čili oni prostě chtěli, aby ten člověk byl asi co nejvíc jako univerzální, aby právě mohl jet s nima natáčet někam do Kanady, do Prašanu nebo do Denveru, do města a mohl natočit takový prostě plnohodnotný nějaký segment pro ně. Takže si myslím, že i když to už jako takhle nefunguje, že bys natáčela vyloženě s nima, ale tak chtějí prostě někoho, kdo bude takhle všestranej, hezky. Právě, to je taky No, ale jsi tam měla záběry, že jo, ze Slav and Friends. Samozřejmě, ty to vyhráli, že jo, to je jasný, trošku taky pochválit. Ty mě tam dostali. My jsme tam Terku dostali. Ne. A jak to vlastně teda funguje, to, že se tam dostaneš, tak co všechno máš hrazený od té produkce? Takže měli jsme vlastně od nich hrazený všechno na místě, všechno v Mamutu. Ale co se týče jako letenky... Museli jsme se vlastně dostat do Rena sami na svůj, jako sami na sebe a tam nás už potom nabírali. Takže letenku jsem si musela platit, pak nás vlastně odvezli a na mamu tam máme zaplacený, jsme měli ubytování, permici, stravu a ty filmaře a všechno, co se dělo tam okolo, no. Takže to nám bylo hrazený, ale jako cestu jsme si museli zařizovat sami. A nabrala se, doufám, hodně gíru Level One. Jo, já jsem tam teda, oni nám napsali, že můžete si jako vybrat 4 až 5 věcí, já jsem si říkala, kdo si jako vybere ty 4. Už tam dali limity, já jsem si jednou hrozně moc si pamatuju. Ne, jsem měla limit, pak teda nám tam ještě rozdávali, že nějaký oblečení na příští rok, tak to jsem ukradla, jak jenom pro kráču teda, no. No původně ne pro mě, ale chudáš na potkaní zjistila, že je to tak velký, že to nemůže nosit. Takže to bude akorát. Ne, akorát. To mám prostě štěstí. Ještě bychom teda mohli zmínit, že náš kůň, ještě další Vojtíšek, Břeský, který tam měl tak jako přislíbeno z roku předtím, kdy se to nekonalo,
že může jet, tak toho tam bohužel nevzali, což mi teda přijde jako poděl. Takže za tohle trošku paleček dolů pro Level One. Nikdo jsme to moc nepochopil, no. Vojtu určitě byla škoda, že tam potom nebyl. Přišlo mi, že z těch kluků, že to jako nebyl jeden z těch nejsilnějších ročníků určitě a Vojta by se tam jako fakt nestratil, co jsem tak viděl z těch videí. My jsme to řešili třeba s tím Benjaminem, co tam byl, protože se taky s Vojtou zná a posílali to tam společně, ten sbor 2020, myslím. A právě jsme úplně říkali, že jako ten by tady jako toho předved jako jeden z nejvíc prostě. A třeba si vemte, že by to vyhrál, kdybyste přijeli. To je a čekali tady na letišti na vás. Dali. To jo, no. Takhle tam čekal jenom Vojtíšek. Sedulkou. Čekal sedulkou, jo, no, Vojtíšek. Jo. To je správně. Já to vyškej, já to si říkal. Jo, tam Terka krává pro skýr. Hezký. No a říkali jsme, že by se tam určitě, že jemu by to tam hrozně sedlo, no. I by tam podle mě hrozně zapad. A třeba, co mně přišlo, že ten wildcard z kluků, tak ten kluk prostě sebou jenom tak jako švihal různě. To byl takový ten bláznivý, takový ten, co vždycky jo, jsem viděl nějaký video, jak někam jede, úplně takhle no, tam lítalo. Tak, přesně tak. A pak udělal nějaký dvojitý salto někam úplně do lesa. Že mě to hrozně jako překvapilo, no, ale je to tak. No, tak oni prostě podle mě taky tam chtějí trošku takový ten debilní send factor, jo, že... Jo, jo. Že tam chtějí nějakého takového jakoby, já nevím, jak to pojmenovat ani, takového vydláka z oškoližerskýho. Tak proč myslíš, že jsi tam byl? No tak já jsem byl za to, prostě sovět klasický, ze kterého si dělali srandu, že prostě z východu, no. To je pravda, no, že pěš vodku. Jo, ale vydlák jsem zase si úplně snad nebyl, no, nevím. Ale jak ten týden teda probíhá? Stavíte si třeba překážky sami, nebo? Vůbec ne, vlastně všechno to tam pro nás bylo postavení od těch kluků z Unbound, co jako staví normálně park na Mamutu. A my jsme tam teda ráno přijeli do toho parku, dali jsme si asi tři jízdy, že jsme se jako podívali, co tam je vlastně za překážky, tak jsme se o tom pobavili. Pak jsme dali dvě rozježděvací a pak se šlo začít, no. Pak jsme vybrali jednu překážku, tam jsme většinou byly tak dvě hodiny na jednu překážku a točilo se, co šlo, co lidi ušlapali, jak dlouho je to bavilo, jak dlouho jako ta produkce nám dovolila. A pak jsme se vždycky přesunuli na další překážku a tam jsme byli zase tak dvě hoďky. To si myslím, že máte super štěstí, že jste to měli v tom Mamotu, protože to je jako jeden z nejlepších parků na světě. A třeba loni to bylo v tom nějaký ty Karenty nebo něčem takovým, někde na východním pobřeží. Kde prostě je vždycky hnusně, že jo. Jako dělá se z toho sranda, že je tam vždycky hnusně, samozřejmě tam bylo hnusně. A jakoby je to taky jako nezapamatovatelný ročník, když jste to měli fakt jako krásný, mi přišlo ten park. Jo. Co tě tam bavilo třeba nejvíc? Co mě bavilo nejvíc? Taková ta spina, podle mě. Nevím, o čem to mluvíš, a ty částka taky nesouhlasí. No, pro ty, kdo neviděli, ale jakože myslím si, že viděli všichni, tak se prostě rozjela a narazila hlavou do nějaký do téčka, klandru. Mám ještě v plánu s tím vydělat velký peníze na TikToku, to ještě na tom pracuji. To úplně miluju, jak prostě to udělá ten zvuk, takový ten, jak prostě to debilní instagramový storyčko, že jaký ten bonk, a ty jenom se převrátíš na zádech nějaký brouček nebo želva nebo něco takového. Jo, no, to bylo zajímavý. No nejvíc mě asi bavil, je to zvláštní, ale ten pow jump, co pro nás postavili. Ale já jsem tam na tom dala asi 4 pokusy, protože mi upadla při cestě nahoru hůlka z vleku. Takže jsem ji šla hledat a oni mezi tím ušli ale točit, takže jsem tam dala asi 4 pokusy. Ale ten mě bavil hodně. A pak vlastně i ta sunset session na tom skoku. To bylo asi teda pro mě jako nejlepší session, kterou jsem kdy v životě jako zažila. Ten celý jako vibe a to sluníčko tam, to světlo a teď všichni tam prostě tam svěděl tu partu lidí jako kameramani, ale i právě shapeři a tak tam posedávali všichni, prostě popíjeli se tam pivka, všichni tam po sobě hulákali. Nikdo jiný tam nebyl vlastně v tom středisku a přesně tak. A tak to bylo hodně super, no. Ale čekala jsem, že mě bude být nějaký rail, protože dřív jsem vždycky byla jako mnohem víc railová, ale nějak se to mění, no. Tak ono, když máš postavený jako pěkný skok. Tak... Já jsem to nikdy nechápala, ale tenhle rok jsem teda na Penkinu začala skákat, pokoušet se o skákání na prolejně. A
A začalo mě bavit teda skákat, no. Byl srovnatelný ten skok jako velikostně třeba s tou prolajnou na, v Rakousku na Penkenu? On byl hrozně jiný byl, jako na Penkenu to celý vypadá mnohem větší, jako by samotný ten skok. A podle mě i jako... Je. Ne, podle mě table má kratší, ne. Myslím si, že table měl rozhodně kratší, ale jako by působí mnohem větší, takže my když jsme tam skákali, tak to bylo úplně v pohodě. I holky prostě jsme tam docela si myslím točili, a že to bylo tak akorát. Pardon, já jsem jako, ty jsi nějaký zavzdušný. Já jsem vypil tady celý ten viral. Jak slavíš ten 50. díl, víš tak. Ty slavíš hodně hardkorově teda. Jo, no. Ale tak to tady můžeme se taky zastavit právě u toho slavení. Protože jakoby s freeskingem je spojený jakoby to, že se docela slaví. To, že je večer třeba se slaví. Večírek. Tak jak to tam probíhalo, protože když se sejde takováhle jakoby banda mladých lidí, který si umějí užívat života, si myslím, tak bylo to divoký? No, ze začátku to vypadalo jako, že si umí užívat života jenom asi 4 lidi. A ty jsi byla jeden. Tak nesklamu, že jo, nesklamu. Tak já jsem tě i koučoval, že tam jako musí chodit na ty večírky, protože potom se to vyhlašuje, že rajdři si volej ty vítěze. No, a tak jako musíš se jim zalíbit. Musíš se socializovat. No akorát v začátku jsem se teda socializovala jenom asi s 3 lidma a plus teda s Media House, ty tam byly vždycky, přestože museli olejblovat asi tak 1000 záběrů, tak tam vždycky byly. Ale pak se to jako zlepšilo, pak jsme vždycky začali hrát nějaký hry picí a shotgunovalo se tam vždycky celý ty obrovský peky jejich, takže se tam slavilo, ale to, co jsem ale řekali, že vlastně ty lidi, co už, jako ty organizátoři nebo ta produkce, takže to byl nejklidnější ročník, co zažili. Že nějaký proskakování oknama a... Zapalování hotelů. Přesně tak, to se nedělo. Takže taková klasická normální party to byla. Takže, my jsme totiž právě od toho šéfa, nebo od toho Konora, tak on nám hnedka první večer řekl, jakože klidněte to, že chceme se sem ještě někdy vrátit, je tady plný hotel. Takže to ano. Takže ať to nepřáníme. A navíc při minulý ročníky tak vždycky by se dostávalo pivo zadarmo a my jsme tam pivo nedostali. A ještě k tomu bychom museli jako sjet dolů. To si nevím představit, co bys tam dělala, nebyste pivo zadarmo. Já jsem teda upřímně, jako jsem říkala, že mi to zase tak nevadilo, to, že jsme tam jako zase tak moc jako nepopili. Pili jsme třeba do 2 do rána. Já si totiž jako neumím představit, že potom v 9 ráno se jdu postavit do toho parku, který tam byl postavit. Jako, já vůbec nechápu, jak to dělali, že na nějaký ty minulý ročníky, takže tam byly... Vychlováky pro té nějaké, takhle tam pijou hodně, ne? Že tam třeba do 6 do rána a pak šli ráno jezdit prostě. To oni jsou. To můžeme probrat v budoucí části možná. S kým jsi tam vlastně nejvíc sedla? Nebo jela jsi tam už s někým, že někoho znáš trošku? A právě Vojtíšek mi říkal, že tam jede ten Benjamin, takže to jsem s ním jsem tak jako byla v kontaktu a pak i na letišti v tom Renu jsme se tak všichni, tak s ním jsem se tam prvním jako potkala. No a pak jsem si nejvíc určitě sedla se Shawnee, ta vlastně jezdí ty stejný ležice a ty surfacy, takže já jsem se tam s ní strávala vlastně úplně celý ten měsíc. A ta byla taková nejvíc v pohodě, a protože pak ty holčiny byly takový jiný trošku než my, takže se Shawnee určitě... Nechlastali, takže z ní ho nebylo. No, ta jedna jakože milovala Boha, milovala policajty a tak to bylo takový, byli jiný. Byla to taková ta, co jezdí na koních nějak. To my jsme si totiž s Danem jsme si udělali research trošku a projeli jsme ji Instagram a to je opravdu neuvěřitelný, doporučuju. Yeah. Nevím, jak se jmenuje teda. Marian? No. No, vidíš, já už ani nevím. Nevím, ale prostě... Si dovedu představit, jak co to probíhalo za každou, když byste si projížděli nějaké... My jsme ji nehejtili nějak, ale bylo to fakt strašně vtipný, protože co ona tam má, prostě to vypadalo jak takový ten stereotyp, co si představíš jako Američanku nebo Američana z nějaký prostě redneck Texasu nebo Novýho Mexika, co jezdí prostě na koních a dělá nějaký rodeo s těma bejkama, že jo. A pak tam měla nějaký jakoby, takový jako životní moudra s koněma různý. Jo, a my jsme si ji snažili, jako nejčím jsme si ji snažili jako
aby se aspoň napila, protože pak jsem se zjistila, že opít jí rozhodně to, ne, to nedáme, takže ať aspoň se napije piva. To taky nevyšlo, a pak, že jestli řekne fuck you, to taky nevyšlo, takže... No, jste si viděli. Jo, no. A naučili jste ji aspoň jeden, protože ty jsi tam naučila všichni, všechny tady náš lyžařský řev tak to dělali všichni. To je dělali všichni. To se mi hodně líbilo, že kdykoliv tam byl nějaký příspěvek na Instagramu, tak všichni ty Američani, jedem. Jo, já jsem tam už první, nebo já už jsem, nějak jsme to řešili právě s Vojtou, že to tam musím naučit. A já hnedka první den, tak jsem tam byl, že jo, Gavin, co tady strávil asi měsíc podle mě byl tady v Innsbrucku, nevím. A samozřejmě, že se s váma znal, tak jsem mu říkala hnedka, že je to potřeba, že je musíme naučit, jestli bych jim pomohl. A on, jo. Tak jsme se do toho pustili a všichni se to naučili. To je to másle. Gavin je pro každou špatnost. Hele, teďka zase trošku k tomu lyžování. Máš tam někoho, kdo tě jako nejvíc překvapil tím svým lyžováním, ať už z holek, z kluků? Pozitivně i negativně. Asi třeba musím říct, neskutečná byla ta Daša, ta Ruska, protože ona vlastně jezdí jenom jakože takým DIY parku v lese. A no to měla i v tom, má to v tom, no. Ale to je docela pěkný park, to vypadá. Jo, určitě, je to super, ale když se podíváš na ty překážky a pak, no, jasně, no, pak se podíváš na to, co bylo tam, tak... A zároveň tam nebyly žádný skoky a potom jezdí ještě streety teda. Tak ona tam třeba ten skok, který jsme tam měli na tom Sunset Session, tak to byl její první skok v životě. A ty se jako tam takhle prostě rozjedeš. A jakože netočila se, ale skočila to prostě. Pak tam grabovala něco a tak, takže to bylo hodně hustý. A jinak hrozně dobře se mi koukala na Benjamina. Ten mi přišel, že i teďka za poslední jako... Nebo já jsem o něm trochu viděla už předtím, ale nikdy jsem o tak jako... Benjamin Karlund, jenom doplně. Ano. Benjamin Button. Já to chtěl nechat vykoupat trošku v tom tichu. Mě to bavilo, to ticho. Správný, drapný. Tady bylo úplný ticho. To je snad poprvý. To je snad první. Ještě do dva? Tak ten mě hodně bavil. A i si teďka podle mě myslím dost, že se ještě víc vyjezdil. A ještě se mi víc líbil, když byl třeba teď na tom Armáda a Team Weeku. To tam jak jsi nebyl, viď? To je tam, jak jsem nebyl. No a nakonec se teda vyhrála. Tak moc ti gratulujeme ještě jednou. Děkuju. Gratuluju. Oficiálně tady na kameru. Vás překvapené. Jo. Fakt. Mhm. Já upřímně ne. Tady. Mě to říkalo spousta lidí, ale já teda fakt jsem, já jsem si myslela, že to vyhraje ta Alexa, a nebo že to vyhraje Daša. Alexa je ta od těch koní. Ne, Alexa je kročila v oblíbenky. To s hezkým usměvem. Jo, promiň, teď si tady do té oblíbenkyně. Protože toto tam jako, Alexa tam sázela fakt jako na džibech hodně, to se tam točila furt a měla jako dost dobrý triky. A Daša zase, jakoby už jenom to, že se tam vůbec jako doputovala, ona cestovala 10 dní do té Ameriky, takže... To ano, ale ve finále to není cena útěchy a myslím si, že objektivně, sice jsme tam nebyli, ale z těch videí prostě jsme viděli, že jsi to měla vyhrát, takže... Yeah. No, jasně. Minimálně tady se dá prostě pravit, když nechlastáš, nemůžeš vyhrát se plně. Takže je... rada pro další dobrý pravení. Dobrý pravení. A byla jsi spokojená i s tím, s pánským vítězem, mužským? Jo, já jsem hlasovala pro Bena, pro Benjamina teda. A upřímně mě to máš musím... jednoho, koho můžeš hlasovat? Ne, máš tři, jo. Ale první, druhý, třetí místo. Jo. Já jsem teda Bena dala prvního a Mata jsem druhýho a třetího, ani už nevím. A to mě překvapilo, já jsem si myslela, že to má jako... A mně přišlo, že spousta lidí si to jako myslelo, že to má jistý, že Ben musí vyhrát, že jo. Prostě on to tam... Ale to mně přišlo, že to bylo jak Alexa. Mně se líbil víc. Jo, jo. A líbil se mi taky jeho, ten jeho edit, že tam měl právě nějaký to backcountryčko. Mm-hmm, mm-hmm. Přece jenom dřív to bylo, že původně ten Super Unknown byl jenom o tom videu, že jakoby nebyly tyhle ty sessions. A dřív to bylo jenom prostě, když to vyhrál třeba Wallish, jo, jenom video prostě. Tak bylo jenom video. No. A ten mě přišel, že měl teda jako nejlepší to video určitě. Mm-hmm. Ten mat.
Jsem si přidal na Instagram, yeah. Mě tam píšou lohinky teď. To super unknown video od Volišovou už je ve finále hlasování o edit ever. O nejlepší edit ever na tom, na newsku. A hlasoval jsem proti němu upřímně. Pro koho? Pro Simple jsem hlasoval. Ježišmarja. Já to mám rád. Já to mám taky rád, ale rozhodně to není jakoby tak... No, ale tak jsem... Jenom jsem tak hlasnul. Jo, vlastně. v pohodě, ti to neberu, no. Hele, a co teda to znamená, že jsi vyhrála? Vyhrála si ty peníze, jak jsi říkala, který ale nemáš. Ještě. No, já jsem přijela a nějak jsem říkala, že no, já musím hnedka do práce jako začít pracovat. A oni, počkej, jsi teďka vyhrála to jako pálku. Já, no, ale mám to jenom takhle takovou velkou bílou ceduli a to je celý. Jak jsi dopravila? Udělala jsem do ní díru brzdičkou, protože jsem ji měla v bagu dole a na to jsem měla položený liže. A udělala jsem do ní díru brzdičkou, ale v bagu teda no. Já si pamatuju totiž, že když jsme letěli z toho Kyjeva, tak tam týpek snowboardista, co vyhrál, tak to se vyhrával úplně obrovský, tý, že jo? A on prostě šel na odbavení jakoby nadměrných zavazadel a prostě tam dal jenom takhle tu desku samotnou. No a co dalšího vlastně se vyhrála? A pak ještě vlastně Icon Pass, sezónka do několika resortů, se tam po Kalifornii. My jsme to zkoumali, my jsme to potom taky zkoumali s Danielem, a zjistili jsme, že tam je normálně, že tam jsou jako resorty v celém světě a je tam třeba Cermat. Ale. To nevíš? Já jsem myslela, tak si s tím od kdy to je? Třeba už to máš na lidnice. No to bys to udělala, já jsem myslela, že už Chasenovi budu psát s prosíčkem o permici. Myslím si, že je to někde i do Austrálie, podle mě. Já si taky myslím. Na Zéland. Do Whistleru třeba. Do Whistleru, no. Asi to není jakoby, že tam máš, myslím si, že to bude nějaký omezený, že máš jakoby všude nějaký dny. Pár dní. Asi. Jo. Nevím. Možná i v Japonsku, ne? Tam bylo něco. Co si něco i v Japonsku. Už je strašně dlouho mě o tom vyprávám o tom Koubex takhle, že něco takového existuje. Mm-hmm. Oni tam furt přidávají ty resorty, že jo, teď konstant. Tak vyskupujou. Se děláš. Takže na příští sezónu to vypadá dobře. Jo. Ale s těma plánama, co budeš asi točit, tak to si necháme jako tak na závěr. To se vždycky tak to se hodí, víš, co by tam dílo byl takový, jakože to tak jako navazuje. A že ty plány jsou nakonec tak. Přesně. Je to 50. díl, tak to musí mít nějakou nějakou strukturu. A tady na tohle navazuje vlastně to, co jsi dělala potom, protože ty si původně chtěla letět zpátky. Mm-hmm. Nicméně si svůj pobyt prodloužila a odcestovala si z Kalifornie do Oregonu. Road trip, tak o tom bychom taky rádi něco slyšeli. Tak jak se to tam sedlo? Jak se to tam událo? No, měla jsem vody hned po Super Unknown, to se hned první den změnilo. A odjela jsem teda na Mauhut do Oregonu, a kde se vlastně udál Surface Team Week, což Surface jsou lyže, který díky Šimbovi jezdím. No, takže to jsme odjeli tam a vzali jsme to teda přes coast, takže asi 3 dny jsme byli na cestě a byli jsme v Redwood Parku a... To je co? Jsou taky obrovský tlustý červený stromy. Jo, tak to je... Jo. To není Sequoia Park, ale... To je Redwood Park, ale... Aha, tam jsem byl zase, ano. No a u oceánu jsme se byli podívat. A pak jsme se přesunuli tam a tam jsme se vlastně potkali s částí amerického týmu Surface, kde jsme měli vlastně v Gavi hned pod Mauhudem domeček na celý týden pro celý ten náš tým. No a vlastně jsme potom jezdili na hud, dostali jsme ten Spring Pass, takže jsme jezdili jak v parku, tak pak jsme i něco stavěli, různý takový backcountryčko po hudu, pak i streety jsme stihli a tak nějak jsme točili. A pak jsem tam vlastně zůstávala ještě díl, protože jsme měli ten Spring Pass, tak jsme říkali, že tak proč nezůstat ještě díl, a vlastně jsme hlavně i s Lorou chtěli něco dotočit,
do jejího filmu, který bude mít premiéru teď na podzim. Ale já zůstanu u těch Surface lyží. Jak ti se dějí? Protože jako tady v Česku je podle mě nezí nikdo. Neznám Čecha, kdo by jezdil Surface lyže. Taky jsem o nikom neslyšela. A skoro ani jako... Málo kde je potkáš. Mm-hmm. No. Viděla jsem jednoho klučinu na Penkenu a pak pár kluků, co je ve Švýcarsku nebo na severu. Tak nějaký v Evropě jsou. A údajně se posílalo 40 párů lyží do Polska, ale nikdo neví, kde je tam jako asi bude jezdit. Aha. Ale prý se tam posílali. A já jsem si teda musela zvykat, protože jsou od armád hodně jiný. A já jsem si pořídila vlastně, nebo dostala jsem ty snipery, což jsou čistě parkový lyže. Jsou o hodně měkčí než armády a ještě jsou uší, že to jsou jako 90 pod nohou. Takže jsem si jako chvíli musela zvykat. Ale teď jsou úplně boží a nevyměnila bych je. V čem jsou teda jiný třeba? Jsou měkčí. Jsou o hodně měkčí a já teda mám ty uší, no. Jakože můžeš si pořídit i širší samozřejmě. Můžu. No. Můžeš, no. Třeba jo, vidíš. No ale ještě mě zajímá, ještě k té cestě, ty jsi tak jako přeskočila hrozně rychle. Jak jste se tam stravovali? Jaký byl tvůj oblíbený fast food? Nebo jsi jedla zdravě? My jsme moc nejedli. My jsme většinou stíhali tak jako jedno jídlo za den. Jsme furt něco dělali, mi přišlo. Hlavně jsme byli už... Já jsem už nechtěla vidět burrito, ještě pořád ho nechci vidět. Burger ještě OK, ten jsme tam taky nejedli. A pak ještě pizzu jsem nechtěla vidět. Ještě nějakou chvíli. Se na burrito i na pizzu klidně podívala. Klidně bych se koupil. My jsme totiž na tom super anou nejedli vůbec nic jiného. Jeden den jsme dokonce měli burrito i k obědu, i k večeři. A takže to jsme nejedli. Ale byli jsme teda samozřejmě v In-N-Out. Tam jsem dokonce, jak je svět malej, potkala snowboardiáka, se kterým jsem se seznámila v Innsbrucku. A potkali jsme se tam v Renu, v random In-N-Out. A... Dovnitř a ven. To mám hodně rád. Jo, to bylo taky... To bych si hrozně dal. Já bych si to taky dal, a to jsem to ještě nikdo měl. To si píš, že by si zdal. Takže to není jako overrated, že to všichni jsou z toho vždycky tak vydřený. Je to fakt prostě top. To je top. No ty jsi tak se chceš ptát na tu cestu, tak se ptej. No nevím, jenom tohle. Aha, tak to je všechno k té cestě. Ne, tak jako ještě... Ale jinak jsme se snažili jít zdravě, že si vařit a tak, ale... Jak moc třeba Američani jedí zdravě ve finále, protože tam asi není to tak jednoduchý úplně sehnat nějak relativně za dobrý peníze jídlo, který nemá 500 086 gramů cukru v sobě. No jako s těma lidma, co já jsem tam jezdila, tak většina jako jedí tak jako normálně, nebo jakože jak my tady prostě. Tam kebáber. Že oni jako většinou by přišlo, že jako těma fast foodama opovrhou, akorát když prostě najednou není co jíst, nebo seš po kalbě, tak zajde, že jo. Ale jinak mi to tam, mezi těma lidma, co já jsem byla, tak to bylo, že jsme si normálně vařili doma prostě všichni a takový jako... jídlo, co by si uvařil i tady doma. Ale co teda, když potom jsme třeba dělali nějaký enchiladas a tak já, že jsem k tomu udělala salát. A oni, jo, salát, to jsem dlouho neměl. A pak snídaně jsem si udělala jogurt s jahodama, že to je nějaký sladký moc, ne teda, to je nějaký moc zdravý, že naopak, já bych si tam přidala ještě nutelu nebo něco. Takže možná jako asi jo, ale jinak mi přišlo, že jedí tak normálně. Ale já si myslím taky, že s lidma, se kterými se jako cestovala, pohybovala, že to jako není úplně vzorek americký populace nějaký, no, který určitě ne, no. By byl. A tak nejsme taky jakoby tady demografický podcast a dáme se na to, jak se stravou američtí lidi, že jo? To jo, no. To jo. Ale já teda přeskočím už k tomu Hoodu. Vy jste vlastně přijeli na Mount Hood na úplně jarní shooting. A měli jsi tam celou dobu prašat. No. To třeba jakoby, my jsme byli, že v tu dobu v Innsbrucku s Dušanem a ten furt říkal, oni mají prašat, jim to závidím. Ale já jsem si pak říkal, já bych byl regulérně nasraný. Přijedeš prostě po celý sezóně, přijedeš na jarní Mount Hood, po kterým sníš, prostě tam je ten šred vyhlášený úplně super. A těžil bych se na ten slash a prostě bych tam měl furt zasranou bundu na sobě. A byla mi zima a musel bych jezdit prašat. Tak jak jsi to vnímala ty? No tak já jsem byla nadšená už jenom vůbec, že tam jsem. A ono to je jsem, fakt, vlastně, jakože já musím říct, že to je fakt jako magický místo. A myslím si, že to, že tam bylo tolik sněhu, tak to z toho dělalo ještě magičtější místo. To za prvý.
Za druhý, trošku nám to kazilo plány, protože jsme asi 2 nebo 3 dny nemohli jít točit, protože prostě tam byla obrovská válnice, mlha a prostě šli jsme se tam zajezdit na 2 hodiny, ale točit se nedalo. Takže to nám docela zkazilo plány, jak vlastně pro ten Lauren film, tak i pro ten shooting. No a jinak, ale ono to tam bylo jakože jeden den byl powder day a jeden druhý den najednou byl slash zas, protože od rána hnedka zašlo svítit sluníčko, všechno to prostě změklo a třetí den už byl slash a pak zase začalo sněžit, takže to bylo taky, že doschal všechno. Jako. Což je ale nejhorší, ne? Když to jakoby změkne ten večer, napadlý sníh, tak to jakoby, to máš, to je doslova padá brzda, jak říkal Radim Palán, náš minulej host. Chlupatý sníh. Chlupatý sníh, no. Přesně, no, to se nám tam párkrát stalo, že my jsme vlastně, že teda konečně vysvětlo sluníčko, tak jdeme jako tam kousek dozadu, tam bylo takový, tak jde jak kdyby takový účko uměle vytvořený, ale právě že přírodní. A že tam něco postavíme, že tam něco natočíme, no tak jsme tam jednou zkusili do toho skočit, všichni si dali škorpiona, nebo jsme se 3x odtočili kolem vlastní osy a šli jsme zase do parku, no. No ale čím jsem si byl tam postavený skok do Prašanů. A ty jsi tam přišel s takovým zajímavou kreací, která přišla vlastně docela nabitej trik, tak jestli to není tajný, tak byste ne, mohla. Není. Není, protože bohužel jsem ho neodjela, takže to tajný není. A jo, my jsme tam vlastně jeden den postavili a jsme tam říkali backcountry, ale jako bylo to hnedka vedle parkoviště. takový skoček. A side country. Nebo? Side country. Side parking lot. Side parking lot. ale byl tam šílený inrun a já opět jsem třeba hodinu jenom koukala na kluky, jak jezděj. Tak inrun je to přijest, jakoby rozjezd na skok. Který se samozřejmě musí jako dost připravovat, pokud stavíte skok v Prašanu a místě, kde to není připravené na postavnícku. My jsme to vlastně, stahovali jsme to, už přitom jsem spadla, při tom stahování toho sněhu. A pak teda kluci tam docela, tam jako potom, že začali padat prostě double 14 a začalo se tam jako dost motat. A tak já, že teda konečně se k tomu odhodlám. No a teď, že kluci, co teda mám skočit, tak ať udělám ten flat 3, což jsem se naučila tohle sezónu a začalo mě teda bavit a tak nějak mi to jde. A jenže ten inrun mě tak vyděsil, že jedinou věc, co jsem věděla, že mám udělat, je ten pohyb. A už jsem to hrozně rychle chtěla mít za sebou. Takže jsem se do toho opřela, takže mě to poslalo, ještě klidně by mě to poslalo znova, jenže to jsem se roztáhla. A takže jsem tam tak jako dopadla, jak jsem si sedla do toho dopadu. A no a přišla jsem nahoru a kluci, že... Tak pojď. Tak pojď, tak debl. Tak jsem druhý den přišla a zkusila debl, no. Kolikrát zaskoušela? Asi 3 hodiny jsme tam byli. Ale kolikrát, já nevím, 20 kusů, 25. Nevyšel, jo. Takže 20krát jsi prostě dala tam strašnou. No, ono to nebylo strašně, já jsem jako dopadala na nohy, ale pak mě to sežralo, no. Ono to jako nevypadalo, jako nejjednodušší skok a vypadal fakt velký, mi přišel. Byl velký? Byl docela, já jsem se moc často kolem něj dole nemotala, abych ho neviděla, jak je velký, ale byl celkem velký. Byl jako větší než ty parkový skoky, co normálně třeba si skákalo, mi přišlo. Hlavně tam moc nešlo poznat, kdy začíná dopad, kdy je credence, kdy je table, protože to tam bylo takový jako prostě v přírodě, no. Přírodě, to nemáš jako čáru nakreslenou, že? No a co ten surface team teda, jak jsi s nima sedla? No tak tam jsme si sešel, než jsme si jako říkali, malovali, jak to, že teda konečně si to vynahradíme, to paření, tu kalbu, tak tam jsme si to vynahradili. Takže to bylo hrozně super, to musím říct, že já jsem z toho super a non byla taková, přišli mi, že tam bylo víc jako jak kdyby závodňáků, nebo se tam i řešili, jako kdo to teda vyhraje a teď já jsem z té výhry byla taková nesvá a tak. A teď jsme přijeli tam a vlastně ty kluci byli úplně super. A ten jako Jason, ten team manager vlastně Surfaceu, tak si myslím, že to je hlavně díky němu, protože on si prostě k sobě přitáhl lidi a vzal do toho týmu lidi, kteří jsou fakt... Z těch last time.
který prostě chlastají. Přesně, přesně. Ne, jsou fakt super, byli hrozně jako přívětiví, milí, cokoliv byl problém, hned pomohli, hned poradili. A to byl, vypadalo, jak když jsme se znali 20 let. Já jsem občas jako chtěla na ně promluvit česky. Jedem, se říkala. Tak to jsem říkala, ale občas jsem jako, když jsem se nějak otočila, nebo něco jsem chtěla rychle, jsem měla hrozný pocit, že znám strašně dlouho a že s náma jako normálně jezdí, takže musí být Češi. Takže to jsme si sedli dost. A máš teda tam nějaký příslib do budoucna, že budeš teda v týmu, nebo jak to vypadá? Vypadá to tak, že by příslib byl, teď se vlastně řeší, co teda příští sezona, to budeme řešit později, co ne? takže to se řeší a s Jasonem jsme teda furt v kontaktu a už mám přislíbený lyže, na kterých by bylo možný odjet ten double do Prašanu a tak, takže. Super, super. Takže dobrý. Zase gratulujeme. Děkuji. Ale kdo vlastně jezdí za Surface americký? Vím, že jakoby tady v Evropě podporují hodně Forecru, že jo? Harald Holst, kterým jezdí ten Manu Ormio, nevím, jak se jmenuje. Manu Ormio možná? Ne. No tak kluci severský, a jako nevím, že jo? Jezdí za ně ten Vincent, co byl v Kyjevě. Pak ještě vlastně u nás ještě ten Craig Jack. Cerman? Jo, Craig Jack za ně jezdí, no. No, a tam vlastně americký, tak třeba Jober, ten je jako asi jeden z takových, co je asi tam nejdíl jako s nima. A ten je takový, má svůj styl hodně jako signature styl, který prostě ho poznáš, jeho battery poznáš hned. No. Ale je to jakoby tým prostě směřovaný spíš na takový jako natáčecí. Přesně tak, jakože ten je tam jediný závodák, který je, tak je Ralph Connor. Jo, to znám vlastně. No, ten teďka vlastně začíná jezdit, že bude celý svěťákový kolo, bude jezdit příští rok. A to je jediný, kdo závodí. A i vlastně mi Jason říkal, jakože že mám docela triky na závody, ale že je rád, že je nejezdím. Že on i jako vyloženě prostě hledá si lidi, kteří nezávodí, ale točej. A jsou to takový, snaží se prostě hledat lidi, kteří jako zapadnou do nějaký tý image a nechce, aby to byla image jako nějaký světovýho profi týmu, ale chce to mít takový. Já mám konspirační teorii. On tam nechce k závodňáky, protože on zároveň je svěťákový rozhodčí, on jezdí na všechny svěťáky a rozhodcuje tam. Takže by byl střed zájmu, kdyby tam měl moc koní nějaký. To je pravda. Podobně jako třeba Henrik Harlow, když byl v Soči na olympiádě, tak Rafa Gazzone, jeho manažer, byl rozhodčí, že jo. A Henrik nějakým záhadným způsobem se dostal do finále, i když si hrábnul a přeskočil tam Antti Olilu a lidi, kteří měli úplně perfektně čistý jízdy. A tohle je taková, taková šedá zóna. Můžeme se zeptat Ahmeta Dadalího, co si vlastně myslí. Ten by nám rád odpověděl podle mě s nějakým hliníkem na hlavě, aby na něj nespadly nějaký ty chemtrailsy. Ok, hele, jak jsme byli v Americe, z Ameriky se zvrátila domů do Innsbrucku. Ano. Kam se během zimy přestěhovala. Bylo to nejlepší rozhodnutí ever? Ano, bylo. No. Moje maminka si to nemyslí, ale já si to myslím. Bylo určitě, no. Já jsem tam teda zatím, nebo měsíc jsem tam vlastně ležovala, pak jsem hnedka odjela do Ameriky a teď jsem se vrátila, jsem pořád v práci, takže teď mě to trošku zase tak dobrý nepřijde. ale jinak super, jako už jenom za ten měsíc, co jsem tam byla, tak podle mě jsem jako se neskutečně vyjezdila a to, že prostě můžeš si sednout na autobus z centra a dojet si jako do parku, to prostě to tady a to vypadat si můžeš taky, že to samozřejmě no, to nevím jak to tam ne, samozřejmě, že můžu doufujeme, že to bude moc schopný být i příští rok příští sezónu, vyjet na štět aby tam byl park, protože by to bylo super přece v Čechách s těma parkama je to trochu na štíru. A no a kolik těch lidí hlavně jsem tam potkala, no to je... Kolik? Jeden, dva. To je prdel. Jak dlouho to v tobě zrálo, tady to rozhodnutí, protože já jsem třeba jeden z lidí, který nad tím uvažují dlouho a vlastně bojím se udělat ten...
tu změnu. A jakoby, že těch lidí mě přijde, že přibývá, takže tady můžeš dát to poselství. Co to třeba jako zlomilo? Prostě jo, jdu do toho. No u mě, já jsem chtěla, nebo potřeba jsem dodělat tady školu v Praze, kterou jsem dodělala a bylo mi jasný, že já tady na magistra určitě nechci. A to to zlomilo. Jo. A prostě jenom jsem věděla, že já už jsem to měla v hlavě díl, ale to, že jsem tady začala studovat, tak už jsem to zase aspoň chtěla dodělat a mít aspoň bakaláře. A pak už jsem si řekla, co tady budu dělat v Praze, no? Co tady děláte, kluci? Začíná podcast. No hejbal dělám, no. Spoustu. No, jakože pro mě Praha moc není, takže já pro... a když jsem si řekla, kam bych teda šla zpátky do Liberce, to bych se... Zvencla. Ano. A takže pro mě přišlo, že jako, pak ještě třeba Salzburg, že tam je brácha, ale to je zase... To je zase Salzburg. To je zase Salzburg, no, buď je to, máš to buď hodinu do střediska, no. Anebo že jdeš na vesnici, no, takže to bylo... Salzburg to je takový jako, jsi v Rakousku, no to sice jo, no, ale... Přece jenom jako dostat se do snowparku veřejnou městskou dopravou, si myslím, že jako není v moc no. městech, tak bylo... Který jsou jako města reální a ne vesnice, jak říkáš. Právě. No, tak ty jsi samozřejmě řekla, co je nejlepšího na tom, že jsi v tom Innsbrucku, ale máš i něco, co je vlastně nejhoršího. Co ti chybí českýho? My no. vždycky vozíme, že jo? Třeba Vojce chce rohlíky s kremskou hořčicí, Káťa chce pribináčky. No jediný, co je takový napored, že třeba s tou rodinou, že jsme tak jako to složitý, že vyřešit nějak plány, právě, že i brácha je v tom Salzburku, takže a že naši furt řeší, kam teda dojet, jestli jet ke mně, nebo tam, jestli nebo my jedem do Liberce. Takže to je jediný takový a myslela jsem, že mi budou chodit kamarádi, ale naopak oni se hlásí, že a pak za mnou jezdí, i když tam nejsem. takže asi zatím mi nic nechybí, zatím mi nic nevadí. A uvidíme, no. Máš představu, kolik si třeba odlyžovala dní tuhle sezónu, protože mi přijde, že jsi furt lyžovala. Nepočítáš si ne, to? Nepočítám to, ale vím, že to byl jako... Ty to máš deníčku. Nemám, ale překvapilo mě Juterus Forer, rakouský frýskier, na který ten mi to říkal a říkal mi jakoby třeba poslední 4 roky, kolik lyžoval a byl jakoby nadšený, že prolyžoval nejvíc dní letos a řekl mi to vždycky jakoby na ten přesný počet. Řekl, prostě, no, 143 letos, nevím, co jaký. Nevím, netuším. Ale myslím, že jsem naložovala nejvíc. Dá se to najít, no. Skyline se jmenuje web nebo něco takového. Normálně se tam jako můžeš zaregistrovat tu permici, protože svýho času, když jsem jí půjčoval, tak jsem chtěl jakoby kontrolovat ty lidi, kolik projezdili, že jo. Jsem to někomu půjčil na týden a řekl, hele, jsem lyžoval 3 dny, protože bylo hnusně jinak, tak jsem se to vždycky tam vyhmám na tomhle webu a vidím, no ajajaj, tady máš kamle, no tady máš prostě štuba, jo, tak párkrát někdo zatajil, no, že vyjel nahoru a polyžoval si, já už nepůjčuju teda. Ne, jo, proč? Ne, bojím se. Taky jsem nepůjčil. A hlavně tam všude bylo ještě, že se to furt validovalo s tím COVID testem. Jo, no. To na rok to bylo naprtno. Právě, přesně. Radši jsem v klidu už, no. Jsem starší člověk. No. Jak se tam živíš v Innsbrucku? Co děláš? Já v kuchyni. Co vaříš? Motám repy. Takže to, co celáčky. Můžeš taky vidět, tak to dáš. Jo, přesně. Ale tam si můžu dát, co chci do toho, ne? Že tam mám furt jenom fazole. Dělám kuchyni v Mustáži, taky bar, restaurace. Nevím, zdravíme Dadáka, který tam byl na pivu. Jo. V zimě. Hezky. No a jak přesně Dadák byl na správném místě, tak tam chodí všichni, si myslím, všichni, co dělají skateboarding, snowboarding, freeskiing. Takže je to jako takový mladý bar, kam chodí ta sebranka, tato. Jak říkal Dadák, že bylo to dobrý, aby jsi tam třeba 100krát ty. To no, to... jsem všichni z kulika na hlavě. No to jsem tam teďka, bylo asi 32 stupňů a přišla tam holčina s kulichem na hlavě. My jsme byli teďka na koncertě 5.8G, kde bylo asi 35 stupňů mě přišlo, bylo jako velký vedro, byli jsme v tričku v kraťasech a byl tam týpek. Jako byl mladý, tak to je takový to, jak si prostě nakopíš ty hadry a chceš všem ukázat, ale bylo strašný vedro a měl na sobě
kalhoty, mikinu, prošívanou vestu, takhle zapnutou a v kapuce byl. V kapuce tam, a hlavně tam trsal, že jo, tam byl prostě mošpit. A prostě to, ten musel být jako hodně propocený. No. Ale možná zase byl tak mladý, že se ještě nepotil. No, to je pravda. Přišlo. Já bych se potil hodně. Tak. Já bych se tam se potil i tak. I za ně. My se to tam užili po straně, viď? Pohubkovali se. A to, jaký máš plány na léto teďka v Innsbrucku? Vím, že to je vlastně kousek do Bengru, tak jestli se tam chystáš. Jo, určitě. No, hlavně teda budu pracovat, jo, jak jsme si už řekli. Mám přeci jen lyžovat měsíc v Rakousku a pak lyžovat měsíc v Americe. Něco stojí. Kdo by to byl řek? Něco to stojí. Takže to, ale určitě chci do Bengru. Kluci už tam byli, už to tam zkoušeli znovu. I tenhle rok. Takže příště už snad pojedu s nima. No a potom bychom chtěli na Cermat aspoň na týden, dva. Teď právě to řešíme s Alice, což je Švýcarka, tak jezdí Surface. A tak jsme se nějak domluvili, že by vlastně bylo dobrý dát i ten evropský Surface tým dohromady a je to tam společně. Ale uvidíme, co z toho bude, co z toho vznikne. Ale určitě bych se tam chtěla podívat, protože jsem v létě jako nikdy ještě nebyla lyžovat. Takže... Letní lyžování je super, to já mám hodně rád. Teda. Byl jsem všude jak třeba dvakrát, třikrát, ale baví mě to hodně. No taky rád, ale musí to být počasí. No, je to takový risk v tom, že oni to třeba často zavřou, že i když je jako hezky a je prostě moc teplo, tak to zavírají kvůli tomu, aby to netálo. Tak to je potom úplně, že se chceš odstřelit, protože jako se díváš nahoru, jak je tam nádherně a musíš kysnout dole, že jo, tak to je, no. V tom je třeba lepší podle mě ledezal, že ty Frantíci to mají trochu víc na salámu, než ty to mají asi dost. No a zase minulé kluci nějak říkali, že tam stále 4 hodiny ve frontě. Co zase šponaři, no. No to sice jo, no. No. Ale stojíš tam 12 hodin ve frontě. A tak sklouzneme ještě k tomu, co chytáš, Co chytáš? Tam chytala jsi ryby v Americe, všichni prosky, že tam žijou muškaři. No já vím, ten jeden právě tam chytá, Mike, a byl tam i chytat, když zrovna bylo hnusně, no ale nevzal na sebou. A chytil něco? Prý ne. Trapný. Ale hodně lidí tam rybaří teda. No a co chystáš teda? Nakousli jsme ten projekt, se kterým bys měla přijít, tak jestli už máš něco v hlavě. Mám v hlavě a teď tak nějak to dávám dohromady, aby to dávalo i smysl, to, co mám v hlavě. A je to teda, bude to holčičí film, přestože bych jako radši dělala film, kde budem úplně všichni se všema jezdit, ale prostě furt ta scéna je taková, že holky jezdí míň, míň holek. Jezdí hůř než kluci někteří a tak prostě furt cítím potřebu prostě ukázat holčičí lyžování, že ještě je potřeba na tom zapracovat, než se začnou dělat filmy, kde budou jezdit všichni dohromady. My už jsme udělali takový film. Teda Šimonek. Tak mi říkal, že už si to na hudebku, akorát. A Tera. A jak je to složitý poskládat takhle holčičí tým? Vůbec. Není. Vůbec není složitý, protože ty holky chtějí jezdit, ty holky chtějí točit. Už jsem jako řekla pár holkám právě hlavně v Innsbrucku a pak já bych totiž chtěla udělat jak lyžařský, tak snowboardový, aby jsme tam jezdili. Protože mi přijde, že jezdíme ty stejné spoty, jezdíme ty stejné parky, ale vlastně spolu zase tak moc jako nekomunikujeme. Třeba u nás... Nebo tak, když jsme Dušana, tak s ním komunikujeme, ale to je tak jako jediný, co mi přijde, ale přitom jako nic nevzniká společně, přitom děláme to stejný, bavíme se nad stejnýma věcma, tak mi přijde škoda to nespojit, takže jsem si říkala, že by bylo super, kdyby jsme tam jezdili lyžařky i snowboardičky. To zase bylo Spektrum a Pumpkinsů o krok napřed. No, vidíš to. Takže tam chci takhle jak jedno prkínko, tak dvě prkínka. A takže jsem už oslovila pár holek hlavně v Innsbrucku a pak co se týče snowboardiček, tak hlavně Španělky. A uvidíme, no. A všechny mi hnedka řekli, jo, prosím, pojďme něco udělat. Je to tajný? Nebo řekneš nějaký jméno třeba?
koho už máš naplánovanýho? Jo, není to vůbec jiný. Sebe asi, jo. Tak producentka, režisérka, kameramanka, jistkyně. Jo, no. Pak tam bude určitě Rozí, co bych chtěla. A i s tou vlastně jsme řešili, že bychom udělali nějaký jako Innsbruck on and off snow akce pro holky. A pak ta Shawnee vlastně určitě, protože bych chtěla zaletět i do Ameriky zase točit a ona by vlastně mohla přijet i sem. Pak Alice, a ta švýcarka vlastně. A... Můžeš i příjmení, když tak. Jasno, nevím. Nevíš? Rozí je Friedl, že jo? To by, ale Alice. Tak Alice. Tak podle mě všichni vidí, ona teď žádná jiná není taková. Ok. A chceš se zaměřit spíš jakoby streetově, parkově, backcountry nebo prostě mix všeho? Streetově a po téhle sezóně backcountry teda. Nebo já nevím, jestli tomu dá říkat backcountry, ale prostě někam půjdeme šlapat a tam něco postavíme a uvidíme, jak to půjde. Jak se to bude jmenovat? Jak jsi to máme? No nevím, na to já čekám, to je co ptal. Máme ten podcast tady, víš, co ptáme. Jo, aha. To nevím, to si vymyslíš za chůze asi. Tak jo, nebo za jízdy. Nebo za jízdy. To je další trofný štípek. Tady můžeme propálit, že Šimba se dneska pobyl po kalbě. Ne, to jsi nemusel říkat. To mě bude až druhý čas. Ale právě bych chtěl říct, jak jsi to hezky zvládnul nakonec. Děkuji. Protože jsi přišel byl takový udindanej, tak úplně dobrý. Na schodu mu to trvalo. Ne, dobrý. Udindanej. To fočko mě spravilo tady, no. To jsem to do sebe nalil. Šimba slavil 50. díl už právě takhle. Přesně. Ale asi teda ukončíme první část. Máme spoustu otázek na trku ještě na druhou část od našich hráků, kteří se zase rozjeli. Zároveň taky se Terka potápí, takže to mě docela zajímá, my jsme se o tom vlastně nikdy nebavili. To je pravda. A takže to se taky nějak rozebere. Nějaký protože typy do Chorvatska. To není jenom jakoby potápění, že by zadržovala rek ve vaně. Takže jestli nás chcete poslouchat dál, podpořit nás, oslovit s náma jako že chcete. Jo, věříme tomu, že chcete, tak dejte odběr na YouTube. Uh-huh. Tam se chceme... Subscribe. Na herohero.co lomeno tupý hrany najdete všechny bonusové části, najdete tam všechny vlogy, které jsme zatím vydali, který teďka dlouho nevyšel, protože se přiznám, stojí to trošku na mě, ještě jsem se do toho nepustil, ale brzo se to stane. Všechno bude. A prostě tak, vidíte tam, co chystáme za hosty, můžete se jich něco zeptat a my budeme jedině rádi. Přesně tak. Terko, chceš ještě taky něco na závěr? Jo, já jsem vám zapomněla předat dáreček. Jsem teďka nějak takhle koukla na to fotko a teď jsem ho tady uviděla. Takže... Co pro nás máš? Bohužel, plyšovýho mamuta neměli. Takže jsem musela přivést jídlo. Tak jsem přivedla tady tradiční borákový máslo a tradiční český toustiák a marmeládu. Amerika. Přesně. Si to možná mázneme na druhou část, ne? To bychom měli. No bychom měli, sváču si na to. Tak jo. Takže jestli nás chcete vidět, jíst, další důvod, přihlásit se na herohero.co/lomenotupihrany, ale ty ještě dále si neřekla žádný závěrečný slovo, který by si chtěla zmínit. Moc vám děkuju, že to děláte, že takhle baví mě to. Poslouchám občas, když mám čas. A jestli tam jsou nějaký holky, který by chtěli dělat freesking, tak začněte. Je to super. A i kluci můžou dělat. A i kluci, já vím, že já jsem teďka... Já jsem teďka... Jsem furt nasraný, že kluci hlíží, ale teď nám dávají čočku úplně, jakože neexistuje. Přesně, i kluci teď... můžete, no. Přesně, ale ne, začněme všichni společně... Ližovat. Ližovat. A nebo snowboardovat. Podpořovat se. Ale my ti taky děkujeme, že jsi na nás udělala čas. Moc ti držíme palce s tvým projektem, lyžováním a čímkoliv a vidíme se, slyšíme se v druhé části. Ahoj. Ahoj. Dobrý den.